Krásný den, přátelé, zdravím vás na dnešním webináři s názvem Vize a cíle na rok 2022, které zafungujou. Název toho webináře asi prozrazuje mnohé. Cílem toho dnešního webináře je dát vám kvalitní a účinné informace, které vám pomůžou udělat v příští rok velký krok vpřed. Na pomoc jsem si dneska pozval osobu, skoro bych se nebál říct, nejpovolanější. Je to Bára Englišová, zakladatelka portálu, respektive projektu Detoxikuj život a taky autorka jedné z nejúspěšnějších knih toho dnes toho podzimu. Báro, ahoj. Ahoj, já vás moc zdravím všechny do skupiny Pravidla podnikání a tobě, Péťo, díky za pozvání. Tak, jak to dneska bude vypadat? Báro, já jsem moc rád, že jsi to pozvání samozřejmě přijala, protože v našich diářích najít společný čas bylo velmi obtížný. Asi můžeme v pohodě říct, že tenhle ten webinář je sice přetáčený, pojede naživo, ale je přetáčený, protože mít 100% jistotu, že se potkáme v čase, by bylo nepříjemný. A pak avizovat čas toho vysílání, toho webináře by nemuselo úplně zafungovat, takže my to sice přetáčíme, ale samozřejmě to pojedeme z jedné vody na čisto. A možná ta nejdůležitější otázka, proč vůbec ten webinář vzniknul. Jakoby enormnímu množství podnikatelů a vůbec jako lidí se pravidelně nedaří plnit jejich vize a cíle. A je to každý rok v podstatě stejný a my se tomu chceme s Bárou podívat trošku na kobylku, protože internet je plný různých návodů, který místo toho, aby podnikatelům pomáhali posunout se dopředu, tak spíš využívají ty jejich pozice neúspěchu a v podstatě využívají ten neúspěch k tomu, aby prodali různé produkty, informace, kurzy a podobně. My to dnes to sledujeme s Bárou už delší dobu a rozhodli jsme se, že půjdeme trošku proti proudu a o tom taky trošku ten dnešní webinář bude. Báro, jak ty dneska vidíš internet a vůbec téma vizí, plánování a cílů? No, z mýho pohledu, když se podívám na online sféru napříč naší republikou, tak mám zkrátka pocit, že nejde primárně o to těm lidem pomoct. Že spousta projektů se zaštiťuje jakoby za takovou masku. To znamená, že samozřejmě pomoc chtějí a že mají zájem o to, aby ty lidi měli ty projekty úspěšné, aby jim to lidově řečeno šlapalo, aby zkrátka vydělávali pokud možno co nejdříve a bez úsilí ty první miliony. A z mýho pohledu je tahle představa naprosto absurdní. A myslím si, že směrovat anebo vůbec jakoby hnát lidi do podobných myšlenkových schémat je velmi destruktivní a v tom konečném důsledku se stane akorát to, že skrze to zklamání a takovou tu zbořenou mýtickou naději se dostanou ty lidi akorát do větších problémů a dostanou se kromě toho do takového toho křečího kolečka, kdy neustále zkouší znovu a znovu něco nového, něco dalšího, s vizí, že se to konečně zlomí. A myslím si, že pro spoustu lidí, kteří tyto věci nabízejí a kteří chtějí jakoby těm lidem tuhletu chiméru do toho podvědomí podsunout, tak si neuvědomují, že zásadním způsobem ovlivňují jejich život. A já bych si to netroufla tady z plezíru říct, kdybych opravdu mezi klienty neměla hodně lidí, kteří prostě skrze tyto cesty vyhoří a dokonce se dostanou až do, když řeknu, existenčních a zároveň i psychických problémů. Takže to si myslím, že byl ten důvod, proč jsme se rozhodli, že tudy cesta nevede a proč jsme se rozhodli to dělat zkrátka jinak. Určitě. Já musím říct, že v dnešní době se nejenom internet, ale spousta věcí na světě dostala do fáze, kdy se extrémně dobře mapují, řekněme, psychický anebo i jiný pozice lidí a k
krásně se toho zneužívá v tom smyslu, že to, že ještě někdo, řekněme, velmi dobře identifikuje váš problém, ještě samozřejmě automaticky neznamená, že je tady od toho, aby vám pomohl. A samozřejmě hodně lidí velmi pozitivně reaguje na to, když někdo trefí ten váš problém, když ho pojmenuje. A teď je otázka, jak s tím, kdo pochopitelně naloží dál, jestli to zjištění použije k tomu, aby vám pomohl, anebo jestli to použije prostě k tomu, aby vám prodal cokoliv, co vám prodat potřebuje. A nemusí to být jenom informace, samozřejmě to jsou dneska i produkty, ale ta psychologie prodeje se dostala takhle daleko a zejména teda v oblasti, musím říct, motivace a nějakého informací, které potřebujete k biznisu, se to dostává na neuvěřitelnou úroveň v dnešní době. Já musím říct, že jsem se párkrát dostala do zákulisí tady té marketingové strategie a že mě vyděsilo, s jakou, až bych řekla, dominantní nonšalancí tito lidé schazují naprosto základní morální principy a jak vlastně se snaží podsunout těm podobným nebo těm, kteří se to učí, myšlenku, že to je naprosto v pořádku. Lidi nějakým způsobem vést do naprosto slepý uličky. A pro mě je to takovej vykřičník, pro mě je to taková stopka a pro mě to byl hlavně ten okamžik, kdy mi došlo, že ten morální kredit, ať už se na to podíváme z jakékoliv stránky, je zkrátka důležitý a je úplně jedno, jestli v osobním životě, v podnikání, nebo v nějakém projektu, nebo v marketingové strategii. Ano, jde to mnohem hůř, protože ve chvíli, kdy se vzdáme toho vědomého manipulování lidí, tak samozřejmě, že to jde mnohem hůř, protože pokud někomu já jako terapeut řeknu, že ho to bude stát nezměrný úsilí a těžkou složitou práci, tak to určitě působí jinak, než když někomu řeknu, že mám na jeho problém klíč a že za 2 týdny mu bude super. Ale myslím si, že lží bylo dost. Šla bych do toho konečně mluvit o tom, jak to je, jaká je pravda, protože pokud opravdu chcete ve vašem podnikání něco dokázat a pokud chcete svůj projekt posílit, vystavit, posunout dál, tak zkrátka je třeba přijmout naprosto jiný principy než ty, kteří tady v online světě teďkové vodí a kteří se tváří jako jediná správná cesta. Je to tak. Já asi můžu prozradit, že s Bárou chystáme na příští rok opravdu velký projekt zaměřený na podnikatele. My jsme se dohodli, že vám nebudeme prozrazovat žádné detaily, ale projekt to bude pro nás oba, přestože máme svoje projekty poměrně rozsáhlé, tak pro nás oba to bude opravdu velký projekt, takže můžete se těšit na spojení našich přístupů a našeho know-how ve společný projekt pro podnikatele. A pojďme rovnou k tomu dnešnímu tématu. A úplně ta základní věc, kterou my začneme. A musím říct, že třeba tohle to už není úplná novinka, ale je velmi důležitý odlišit mentální nastavení a to, o čem přemýšlíme a jak o podnikání, jak přemýšlíme nad tím, co nás v tom podnikání čeká, a na druhé straně nad praktickým provedením těch dílčích kroků. A proto jako první bod, který pokud chcete, aby vaše vize a cíle byly úspěšní, je potřeba vůbec rozlišit vize a cíle. Říct si, jaký je rozdíl mezi vizí a cílem, protože vize z mého pohledu, a já pak samozřejmě předám slovo Báře, vize jsou z mého pohledu něco vyššího. Je to opravdu ta celková myšlenka, kam vaše podnikání má směřovat. Je to něco, co v podstatě by úplně nemuselo mít a nemělo mít přesné hranice, ale mělo by vás to naplňovat. A na druhé straně cíle jsou něco, co by mělo naopak být ohraničené, jasně dané, poměrně zřetelně by mělo být možné těch cílů dosahovat a pokud člověk nedokáže tyhle dvě věci odlišit, tak se bude dostávat do
velmi nepříjemných situací. A já musím říct, že právě úplně tahle základní věc, nerozlišování vizí a cílů, způsobuje u mnoha podnikatelů naprostý galimatyáš v tom, jak se dostávat ke plnění, řekněme, svých snů a vůbec celkové vizí. Jak to vidíš ty, Báro? Já to vidím tak, že vize, to je slon. A cíl, to je třeba jeho ocas. A druhý cíl je třeba jeho noha, pokud bychom ho rozkouskovali. My lidé máme takovou zvláštní vlastnost, že my se hodně často díváme daleko za obzor. My rádi koukáme na západ slunce, my rádi koukáme na východ slunce. My rádi koukáme na tu naší vizi, která jakoby v tom mlžném oparu tam někde je vystavěná a kterou si zkrátka v té hlavě vytvoříme. Což je ta mentální část, která je z mého pohledu toho, co dělám, důležitá. Ale stejně tak důležitá a v podnikání obzvlášť i ta druhá část, o které jsem mluvil, a to je realizace toho, co vlastně si v té hlavě vytvoříme. A ta realizace, to jsou vlastně ty jednotlivé dílčí cíle, které jako kousky, pucle, zkrátka skládají tu naší vizi. A dokud my nedokážeme odpoutat ten náš pohled, tu naší koncentraci, nedokážeme stáhnout z té vize na ty jednotlivé cíle, na ty jednotlivé kroky, tak máme vždycky zaděláno na problém. Jo? Takže zůstaneme zase v té první fázi, kdy máme vizi, víme, co chceme, ale nikdy se ta vize nemůže stát naším posláním, protože poslání jako takové je o tom, že naplňujeme naše vize s nadšením, s chutí, s energií. Není to o tom, že bychom dělali něco, co nás zkrátka nebaví, k čemu se musíme pořád nutit, dokopávat. Jo, to poslání je právě o té cestě. A na té cestě prostě nebudou jenom příjemné zastávky, budou tam i nepříjemné zastávky, ale pokud my chceme naplnit naší vizi, tak bychom se měli dostat do toho energetického pole našeho poslání a to znamená realizovat jednotlivé dílčí kroky k splnění jednotlivých konkrétních cílů, protože ta vize zkrátka je z nich složená. Já musím říct, že v podstatě nejčastěji vidíme, ať už při konzultacích, nebo i při, nemusí být v pracovním režimu, ale stačí vidět člověka před sebou, tak vidíme dvě varianty. Jako buď to mají lidi třeba perfektně vystavění nějaký vize, sny, cíle, ale následně neumějí zvednout zadek a jít do akce, prostě jít dělat ty jednotlivé kroky. A z druhé strany je strašně moc lidí, kteří jako dokážou každý ráno přesně vidět, co udělají, dokážou to i udělat, ale vůbec netuší, kam směřují. A je strašně důležitý na jednu stranu rozlišit vize a cíle, ale zároveň si uvědomit, že vždycky, pokud chceme dojít k tomu úspěšnému cíli, tak musíme tyhle ty dvě věci prostě spojit. Tyhle dvě věci spojit. Jedna bez druhý prostě nedokáže fungovat. Báro, já možná teďkon půjdu o krůček dál. Uvidíme, jak dlouho nám vydrží AirPody. Já mám dva, Bára jenom jeden, protože ten jeden úspěšně včera ztratila. Takže snad nás technika v tomhle tom nezradí. Spíš neúspěšně. Jo, no, je to tak, ale AirPod chvilku vydrží, takže uvidíme, jak vydrží Báře, ale když tak to zvládneme hold bez něj, uvidíme, jak to půjde se zvukem. Každopádně jednou z velkých domén, se nebojím říct, Báry, je její práce s nástěnkou vizí. Nástěnka vizí je v podstatě samostatný webinář a samostatný kurz, který Bára má, ale s Bárou jsme se dohodli, že aby jste mohli posunout v první řadě svoji vizi, tak tady udělá shrnutí a vůbec povídání o tom, jak by nástěnka vizí měla vypadat, a pak v další fázi se naopak podíváme na ty cíle. Takže Báro, jak to vůbec je s tou tvojí nástěnkou vizí? Haleť, nástěnka vizí, pokud to člověk slyší, tak mně přijde, že to je trošku jakoby název z takový té ezosféry, jo. Že to vypadá, že to nemá vlastně s tou realitou moc nic společného.
A lidi, kteří nepracují na rozvoji svého podvědomí a nevědí, co to je energetický pole a nechápou, jak se vytváří vědomě nebo nevědomě svůj život, tak s těma názvama mají zkrátka problém. A protože tady jsme v podnikatelské sféře, tak si myslím, že to tu platí dvojnásob, protože podnikatelé většinou bývají logicky uvažující lidé a snaží se všechno si racionálně zdůvodnit. Otázkou je, jestli opravdu by nebylo vstřícným krokem trošku to podvědomí pootevřít a skrze nástěnku vizí si alespoň tady v té podnikatelské jakoby sféře ujasnit, co chceme. Já, jak jsi říkal, mám na nástěnku vizí samostatný webinář, záznam najdete zdarma, je na YouTube, ale pokud máte nástěnku vizí používat jako podnikatele, tak si myslím, že by bylo dobrý opravdu ten webinář zhlídnout, protože, Péťo, to je na hodinu tady vysvětlit tu racionální složku a energetické propojení s tím, jak to funguje. A já fakt nemám chuť něco tady odbývat, jo. Ale chtěla jsem říct, že vy si díky tomuto nástroji dokážete zcela jasně tu vizi postavit, dokážete ji rozfázovat a dokážete najít nástroje, jak ji posílit. Protože vy, až se vydáte po té cestě, o které budeme za chvíli mluvit, a začnete dělat ty jednotlivé kroky, které prostě nejsou vždycky jednoduchý a naopak velmi často jsou prostě složitý a komplikovaný, tak tohle je nástroj, který vás vždycky dokáže na té cestě udržet. Takže já bych řekla, že nástěnka vizí pro podnikatele je taková lucerna, která jim svítí na cestu a může být pro ně velmi přínosná. To znamená, když lucerna zhasne, netvrdím, že cestu nenajdou, ale bude to prostě trvat díl, bude to komplikovanější. Já se, Báro, zeptám, jsou třeba lidi, kteří vize, nebo samozřejmě není nutný mít vysloveně nástěnku vizí, je to ten název, ale je to o tom opravdu mít jasně stanovenou svoji vizi. Jsou lidé, kteří třeba tohle z toho nemusí dělat, nebo kteří to můžou nějakým způsobem přeskočit nebo vynechat? Můžou to přeskočit jako v tom, že to fyzicky nebudou dělat, ale rozhodně by to neměli přeskakovat jako v té mentální složce. To znamená, měli by mít ujasněnou tu vizi a měli by mít posílenou. Jo? K tomu tenhle nástroj slouží. Není to o tom, jak vidíme na internetu, to se musím vždycky úplně smát, jako že vezmeš desku a nastříháš tam to, co bys chtěla, nalepíš to tam, takhle to vůbec nefunguje, je to kliše. A to jsem se právě snažila těm webinářem úplně rozbořit, protože mi to přišlo právě vtipný a přišlo mi to až jako úsměvný v tom, že tomu ti lidé potom věří, upnou se na to a vlastně nedělají nic jiného. Jo? Takže jak ty jsi mluvil o těch dvou skupinách, že jedni jakoby mají tu vizi a jedni zase dělají kroky a nevědí, kam vedou, tak já bych to nazvala těmi názvy, kterými jako používáme. To znamená, že prostě ti první, ty levitujou. Jo? Ty se jakoby připíchnou na tu jejich vizi a někde ve váku prostě levitujou a tam visej a koukají jako dolů a nedělají nic a čekají, kdy to přijde. A ty druzí, ty se zase pinožej. Jo? Ty se pinožej a pořád něco dělají, ale vůbec nevědí, kam jdou. A tohle je třeba si uvědomit, protože tady se pořád zdůrazňují jenom ty dvě skupiny. To znamená, ta první skupina, která uvozovka chodí většinou do zaměstnaneckého poměru, kde se jim nelíbí, kde jsou lidé nespokojení, kde mají málo peněz, kde prostě s nima nejednají dobře, tak ty se pinožej a nic nevidějí. A ti druzí, ty se zase jako rozhodnou jít do hurá akce, to znamená, že budou podnikat a že nebudou zřejmě teda muset nic dělat, protože dneska každá druhá reklama, která na tebe v online biznesu vyskočí, je o tom, že budeš mít za měsíc milion a nenadřeš se. A ty pak jako někde visej v těchto těch pseudokurzech nebo prostě v té chiméře, jo, v tom váku. A de facto jako nedělají nic a jenom se zabývají tím, proč to nepřichází. A čím díl to nepřichází, tím víc jsou frustrovaní. A už jsou v tom chycený, jo. Nejsou schopní se snést zpátky na zem. To je ten problém. To je ten problém dnešní doby. Že
nikdo nechce prostě to vzít, tyhle dvě skupiny, a dá tomu tak jakous takous všední, což lidi neradi slyšejí, průměrnost té poctivé práce. Tak v dnešní době asi nejlepší prodejní argument je, že něco bude rychlý a že to bude samo. To se pak prodává opravdu samo. Já musím říct, že třeba já cítím, že co se týče toho stanovení a ukotvení vize, tak myslím si, že by to měl mít úplně každý. Akorát jsou rozdíly v lidech v tom, že někdo to má trošku jako přirozenějc v sobě, tu neustálou tendenci si tu vizi jako mít před sebou, vystavět si ji, a někdo to v sobě tolik nemá, proto v podstatě, nemyslím si v podstatě, že neexistuje nikdo, kdo by mohl být bez vize, akorát jsou lidi, kteří prostě to mají víc v sobě, řekněme přirozeně, a lidi, kteří na tom víc musí zapracovat, čímž jim samozřejmě nástěnka vizí hodně pomůže. Co se týče vizí, já určitě doporučuji, mrkněte na nástěnku vizí na celý webinář od Báry, ať se do toho úplně neponoříme a nestrávíme tady nad tím tu zmíněnou hodinu. Za mě je ale podstatná jedna věc. Pokud vím přesně, kam kráčím a co je moje poslání, tak přichází ten krok dva. A je potřeba si uvědomit, že vize vám neudělá plán na zítřejší den. To vize neumí. Vize vám pomůže ráno vstát, ale už vám nepomůže. A u podnikatelů to platí dvojnásob. V té záplavě těch dílčích kroků si vybrat ty, které je potřeba v daný den udělat. A na to přichází ta další fáze, a to uvědomit si, co to jsou cíle. Já se musím přiznat k jedné věci, a teď budu úplně otevřený. Co se týče práce s cíly a plněním nějakých úkolů a vůbec toho procesu, tak dneska je opravdu hodně způsobů a nástrojů, jak se dostat do té akce. Ale to, který bude komu vyhovovat, myslím si, že je strašně otevřený. Bylo by hrozně líbivý, kdybychom tady teď řekli, takhle to musíte dělat a vy to od zítra budete dělat. Někdo vám bude radit, že máte vstávat v 5 ráno, jinak to nejde. Někdo vám bude říkat, že máte mít 10 úkolů a že se máte odškrtávat. A jako, opravdu, a všechno to jsou samozřejmě zaručené návody, to je jasný. Ne. Já za sebe musím říct, že jsem hodně potřeboval kvůli sobě zjednodušit vůbec práci s cíly. A mně se smrskly moje cíle a úkoly v podstatě na denní bázi. Mám spíš projekty, které musím v nějakým třeba kvartálním horizontu udělat, ale co se týče opravdu plánování, tak já to mám smrsknutý na denní bázi. Báro, co se týče plnění cílu, kde si myslíš, že jsou největší achillovy paty u podnikatelů? Hele, první věc, která mě napadla okamžitě, je, aby našli rovnovážný stav mezi efektivitou a produktivitou. Přijde mi, že spousta lidí, pokud má v sobě takovýto počáteční nadšení, tak dokáže být produktivní. Dokáže dělat množství úkonů, které jsou úplně k ničemu. Takhle bych to asi řekla úplně na rovinu. Myslím si, že je dobrý si vzít prostě papír a tušku a týden si psát, aniž byste se do něčeho tlačili nebo si na něco před sebou hráli, co zkrátka děláte a jak dlouho. A potom týdnu si ten papír prostě vzít, podívat se na něj a zjistit, která činnost k něčemu vedla a která je tam úplně zbytečně, protože v takovou chvíli vy dokážete teprve přejít od produktivity k efektivitě. A jako najít věci, které jsou efektivní dělat pro vás, a které třeba bude efektivní předat někomu jinému, to bývá docela oříšek. A myslím si ale, že to je důležitý udělat to hned na začátku. A pokud vím, že někdo něco dokáže udělat za půl hodiny a baví ho to, já to dělám 4 hodiny, moc mi to nejde, nebaví mě to a nutím se k tomu, leckdy se k tomu ani nedonutím, tak to zkrátka dělat nebudu. A nebudu to dělat hned od začátku, protože za ty 4 hodiny udělám spoustu jiný práce. Takže efektivita, produktivita. Pak mi přijde, že je dobrý
aby se lidi uvědomili v této fázi, že musí přijmout vědomou kontrolu nad svým jednáním. To znamená pozor na to, sklouzávat do té komfortní zóny. To se děje mnoha a mnoha lidem, kteří začínají s podnikáním. Prostě se nám nechce, jo? My začneme jakoby podnikat a v tom online biznisu to k tomu svádí ještě víc. Člověk je doma, většinou sedí doma, sedí u počítače, takže si udělá kávu, tak mezi tím, že jo, vypraví děti do školy nebo odejde partner do práce a teď si řekne tak a od 10 budu ty 2 hodiny pracovat a pak je 10. A on kouká, co by měl udělat. Začne mu být jako úzko, protože je to hodně. Už ví, že to nestihne. Párkrát si odběhne, jednou si odskočí, pak se nají a je z toho prostě vákuum. Není z toho nic. Takže já vždycky říkám, prosím vás, dejte si na ten den reálný cíl, který jde normálně splnit. A ze začátku, byť vám to může připadat, že to je málo, protože pokud jedete v nějakém online kurzu nebo v nějakém prostě takovém tom molochu, tak máte pocit, že všichni běží, jo. Oni sprintujou od té startovní čáry a vy máte pocit, že už se do toho závodu jako nestihnete připojit. Ale jako to je jak v tom závodu. Prostě pokud někdo začne sprintovat na 3000metrový trati, tak prostě nedosprintuje, jo. Nemá to cenu. Takže já vždycky říkám, odpojte se od těch vnějších vlivů. Přestaňte se s kýmkoliv porovnávat. Přestaňte chtít být v nějaký davový hysterii. A dejte si na každý den jeden specifický úkol. A pozor, a ten úkol vemte a rozkrájte ho na dalších 5 malých úkolů. A ty udělejte. Protože pokud vy za sebou uvidíte 5 malinkých úkolů, který odškrtnete a splníte ten jeden cíl a budete to dělat každý den, tak ve vás poroste dobrý pocit. Progresivní pocit. Bude to inspirativní, protože vidíte, že něco děláte každý den a byť vám to může přijít ze začátku málo, tak v tom celkovém součtu za ten měsíc to je kupa práce. Takže takhle si myslím, že nějak funguje. Alespoň teda mě to tak funguje. Já musím říct, že jestli by dneska mělo ode mě, možná od nás zaznít jako jedna opravdu velmi důležitá věc, tak je to doporučení opustit dogmata. Opustit dogmata a takové ty zaručené rady. Opravdu, co se týče zejména toho tématu, který teď máme, jak plnit cíle, tak já doporučuji každému to, co tady zmínila Bára, zastavte se na týden a respektive sledujte týden, jak vlastně vaše osobnost, váš člověk reaguje na to, co se děje. Někomu, jak už jsem zmínil, vyhovuje pracovat v noci, někomu vyhovuje vstát brzo ráno. Budete mít knihy, které vás naprosto neprůstřelným argumentem budou přesvědčovat, že musíte chodit dřív spát a ráno brzo vstávat. Opusťte tyhle dogmata. Stejně tak, co se týče plánování dne a cílu. Někomu vyhovuje udělat si to večer, aby ráno už nezapatlával hlavu tímhle s tím. Někdo naopak potřebuje, aby prvních 15 minut jeho pracovního dne bylo o tom, že si ten den rozvrhnou. U někoho to třeba vyžaduje i jeho životní styl, jeho rodina, vůbec to, jak to má. Stejně tak někdo potřebuje si dát svým denním cílům třeba časový kotvy, vědět, v kolik to má mít hotový. Naopak pro někoho jiného, třeba pro Báru, představa, že někdo bude nade mnou stát a koukat se, v kolik já začnu ty věci dělat, je naprosto likvidační. A pokud vy budete přejímat slepě jenom nějaký návody, které samozřejmě vypadají strašně jednoduše a účinně, tak je to možná to nejhorší, co pro schopnost, pro svoji akceschopnost můžete udělat. Z mýho pohledu bych ještě k tomuhle chtěla říct, opravdu oprostěte se, prosím vás, od těch rad. Jo, v mnoha kurzech vám cpou knížky, doporučení, seznamy knížek dokonce, který byste měli načíst, přečíst, který byste měli dodržovat. Je to tak irelevantní, protože každý ten člověk, tak jak tady jste, tak jak se díváte, jste prostě originál. Jo, jste autentická bytost. Nemáme vůbec nic společného, ani 2 lidi, natož 10 lidí, nebo 20 lidí, nebo 100 lidí v jednom kurzu. A nelze to paušalizovat. To, co pro jednoho může být opravdu inspirace,
že vyskočí ve 4 z postele, začne cvičit nějaký cviky a pak začne na něčem pracovat. To pro jinýho je naprosto likvidační záležitost. Takže poslouchejte, naslouchejte svýmu tělu. Naslouchejte tomu, kdo vy jste, a odpovězte si prostě na otázky popravdě. Odpovězte si, kdy se vám nejlíp pracuje. Potom samozřejmě hned za touhle otázkou bych si položila další. Kdy můžu v klidu pracovat, protože pokud máte rodinu nebo pokud rozjíždíte podnikání při zaměstnání, tak vám se sice může krásně pracovat v 10 dopoledne, ale pokud jste v práci, tak to nejde. To znamená, musíte to skloubit. Najít mezi tím nějaký průsečík, kdy se vám pracuje dobře, kdy pracovat můžete. A vyčte si jasný časový úsek, kdy to budete realizovat. Odpojte se od různých těchto doporučení a pracujte na tom, za čím vyjdete. A kašlete na to, že prostě dalších 10 lidí pracuje tak a tak, nebo dalších 5 lidí tak a tak. Víte, to, jak pracuji já, to je třeba z Péťi pohledu naprostý chaos. Jo? Péťa je příklad toho asi, jak by to mělo v podnikatelské sféře vypadat. Ale já říkám, že on je příklad proto, protože dělá práci, kde pořádek musí. Jo, má daňový poradenství, má firmu, účetní firmu. To není legrace. Z mýho pohledu toto přijmout byla docela výzva, protože my spolupracujeme na mnoha věcech. A já z jeho pohledu musím být naprostej chaotik, jo. To znamená, u mě to zas probíhá tak, že já si napíšu seznam toho, co chci udělat za týden. A to udělám. To jsou vlny. To znamená, já můžu třeba 3 dny živě vysílat v mým projektu, pak mám jeden den, kdy jsem off a dělám jenom posty, pak mám třeba křivku, kdy někde čekám ve frontě a odpovídám lidem na komentáře a prostě já jako fluidně se přizpůsobuju tomuhle všemu a vyhovuje mi to. Nejsem z toho ve stresu. Naopak, mě to inspiruje a stihnu opravdu velké množství práce. Kdežto pro jiného člověka je tahle představa naprosto jako svírající, jo? Jako úzkostná, stresující, protože někdo prostě dokáže si napsat plán toho dne, to je Péťa. On si udělá plán a normálně si sedne a všechno udělá tak, jak si to připraví. A obě ty varianty jsou fajn, pokud jste to vy, musíte to být vy, protože pokud já si budu hrát na to, že si připravím ráno plán, který budu odškrtávat, tak umřu. Za 5 minut to vzdám, protože mě zmizí moje flow, já prostě se rozpadnu. Pro Péťu představa, že neví ráno, co bude dělat, ale musí něco dělat a teď bude jako povlávat a přemýšlet, kdy mu přijde nějaká inspirace, je taky hrůzná. Takže berte to takhle, jo. Každý ten člověk, každý z vás to má úplně jinak a pro vás není povinnost poslouchat ty ostatní, jak to mají a dělat to tak a myslet si, že to je správně. Pro vás je primární zjistit, jak to máte vy, protože když to zjistíte, jak to máte vy, tak máte vyhráno a pak už si k tomu prostě postavíte to schéma tak, jak vám to bude vyhovovat. To je základ. Hele, já musím stejně otevřeně jako Bára říct, že já, když nemám na den v podstatě svůj harmonogram věcí, který mám udělat, tak já jsem úplně ztracený. Já jsem schopnej, do dneška se mi to samozřejmě občas stane, že shodou nějakých okolností si neudělám večer program nebo ráno, já se odprošťuji od všech ultimátních variant, to znamená, mě je celkem jedno, jestli si udělám nějaký plán večer, nebo se ho udělám až ráno, ale musím ho udělat. A když se mi třeba stane, že se hned ráno, dřív než si najdu nějakou svou půl hodinku, kdy si potřebuji urovnat věci, které se ten den budou dít, že mi do toho vlítne urgentně nějaká pracovní nebo i soukromá povinnost, která mě vlastně vyrve z toho, abych si ujasnil, co ten den budu dělat, tak já ten den jsem ztracený. Udělám 1/4 věcí, když se ohlídnu za tím dnem, tak je ten den absolutně neefektivní a prostě je to tak. Já možná to, co jsem zmínil, mě hodně pomáhalo opravdu se odprosťovat od nějakých jako věcí, které vlastně nejsou nutné mít úplně jako za každou cenu napevno daný. Jo? Je úplně zbytečný mít pocit, že když jsem večer nedokázal udělat plán na další den, tak mít pocit, že ten druhý den je odepsaný. A věřte tomu, že jsou lidi, kteří prostě se snaží jít opravdu jako podle nějakého extrémního návodu. Já za mě uvolněte se, kde to jde,
ale zároveň sledujte prostě to, co vy potřebujete pro to, abyste dokázali být efektivní. Taky to hodně souvisí nad tím, že každý dělá trošku něco jiného. Někdo má práci, která opravdu sestává z desítek dílčích kroků a tam je opravdu velmi náročný to udělat, jako utáhnout to na nějaký myšlence, která tam někde lítá na týdenní bázi, a naopak někomu nejde o to splnit prostě 30 věcí za den a potřebuje udělat prostě dvě, tři nejdůležitější. Opět, máte zaručený návody na to, jak stačí udělat jednu jedinou úplně samostatnou věc za den. U někoho stoprocentně, u někoho to prostě úplně z kategorie nesmyslů. Takže za mě, co se týče plnění cílů, taková rychlá rekapitulace. Je potřeba se zastavit, stoprocentně si najít nějaký rytmus. Plnění cílů potřebuje nějaký začátek, konec, potřebujete mít jasnou představu, jaký věci potřebujete aspoň v nějakém časovém úseku splnit. Ale to podstatnější je najít si svoji cestu. Báro, ještě? No určitě, protože vlastně se to celý odvíjí od toho poznat sám sebe. A pokud člověk začne podnikat, tak mu nic jiného nezbyde, než opravdu jít do hloubky a poznat nejenom svou vizi, ale poznat i, co jsem za člověka, kdy jsem nejvíc produktivní, co je pro mě dělat efektivní a co ne. A tak dále. A dokud jako si neodpovíme na ty otázky, které se vlastně vztahují k té naší osobní jedinečnosti, tak se neposuneme nikam. Tak budeme v nějakém stádu, kde někdo bude teda říkat, jak to má být. A vy zcela proti tomu, jak to cítíte vy, to budete jenom vykonávat. A protože to je proti tomu, protože prostě vám to nepůjde, tak to spíš vykonávat nebudete. Super. Báro, moc díky. A dostaneme se v podstatě k závěru tohle z toho webináře. A to je jedna velmi důležitá věc. Hodně lidí troskotá na tom, že mají pocit, a teď zdůrazňuji to moje tu větu, že mají pocit, je to zejména o pocitech, že se věci nedaří. Ať už, že vůbec se neplňují svoji vizi, nebo že třeba ta vize je chybná, a nebo že nejsou schopní plnit svoje cíle. Báro, co ty bys za sebe řekla, že by měly být nějaký první, a skoro bych řekl takový jako handy kroky, když tenhle ten pocit získávám, když mám pocit, že se nedaří? Myslím si, že stačí říct, že v minovém poli se nezastavuje. Protože pokud já půjdu minovým polem, což mimochodem jsem šla, protože jsem jezdila na mise, kde tyto věci byly, tak pokud vyšlápnete mimo vytyčenou cestu, ale nic se ještě tak moc nestane, tak přesto, protože máte pocit, že se děje něco, co jste neočekávali, tak zmrznete, jo. Plně vás to narazí, prostě stojíte na místě, pak máte dvě možnosti. Že teda pochopíte, že tam nic neuděláte a nic nevytvoříte, tam můžete zmrzlý sedět 2 měsíce a koukat a říci, že teď nemůžete nic pokazit, protože sedíte. Nebo musíte udělat ten krok zpátky, na tu cestu, která vede k té vaší vizi, k té podnikatelské vizi, a jít krok za krokem dál. Takže první věc je, v minovém poli se nezastavuje. Druhá věc je, ode mě, prosím vás, čítejte maličkosti. Jo? To znamená, pokud na sebe navalíte každý den obrovské množství práce, tak z toho budete mít akorát splín, protože to nevy, jako nedoděláte, neuděláte a budete z toho frustrováni. Začněte maličkostma. Halejte, možná se to bude zdát strašně směšný, ale já jsem měla klienta a toho frustrovala představa, že neudělá 15 chybů. On byl v nějaký výzvě, v online výzvě, a tam bylo, že máte dělat denně 15 chybů. A za 2 týdny se dělalo denně 20 chybů. A on nebyl schopen těch 15 chybů udělat, on udělal 2. Takže samozřejmě to párkrát zkusil, pak se naštval a řekl si, že prostě na to kašle, protože na to nemá, a furt ho to jako trápilo. Já říkala, ježišmarja, tak dělejte každý den jeden schyb. On říkal, jak jeden schyb? Já říkám, jeden schyb. A za 5 dní udělejte 2 schyby.
a za 15 dní udělejte 3 schyby. Je to jedno, kdy dojdete k těm 15 schybům. Tam jde o ten posun. A stejně tak je to u vás, pokud vy si řeknete, že vyřídíte všechny maily, všechny zprávy, natočíte 2 kurzy, napíšete 5 stránek něčeho a tak dále, tak se stane to, že uděláte jednu věc, která sama o sobě je hodně, ale protože jste 4 neudělali, tak budete mít stejně špatný pocit, protože vy uvidíte ty 4, co jste nestihli. Ale pokud pochopíte, že tudy cesta nevede a dáte si na jeden den, že natočíte jedno video a to video, to natočení rozfázujete na těch 5 malinkých dílků, na těch 5 malých kroků, to znamená, připravíte si tu scénu, někdo potřebuje scénář, takže si napíše scénář, dáte si třeba pak úpravu toho videa, podkres toho videa, zkrátka uděláte z toho 5 malých kroků a uděláte je a natočíte jedno si kvalitní video, tak budete mít úžasný pocit. Udělali jste kus práce a druhý den můžete vyřídit třeba 30 mailů, ale prosím vás, nezahlcujte se. Jo, já to občas dělám, já vám to ještě řeknu teda, jak to je. Já se občas extrémně zahlcuju, protože toho vyřizuju poměrně dost. A pak se vždycky zastavím. Já už to dneska nemám tak, že bych se peskovala za to, co jsem nestihla, ale dovedu se jako pousmát sama nad sebou a říci, ty jo, takže 4 věci, které někdo dělá 2 týdny, si udělala za jeden den a je ti to málo, protože jsi neudělala tu 5. Jo? A pak se tomu třeba i s Péťou zasměju. Ale vy nedělejte si to. Je to zbytečná psychická náročná disciplína. Vyberte si na každý den opravdu jeden smysluplný krok, který je efektivní pro vaše podnikání. Ten rozfázujte na dalších 5 malých kroků a ty udělejte. A budete mít na závěru každého dne skvělý pocit. Takže to je bod 2. A ještě v rychlosti jenom bod 3. Přestaňte brát problémy, překážky a jiné věci, které se na vás sypou a nelíbí se vám, prosím vás, jako něco, co vás stresuje, něco, co je hrozný a něco, co detekuje, že byste neměli podnikat. Začněte je brát jako výzvu k tomu, jako test k tomu, jestli opravdu jdete po té vaší cestě, jestli vám to opravdu za to stojí a uvědomte si, že z každého vyřešeného problému máte zkušenost a získáváte sílu. Jste odolnější, jste silnější. Když tohle pochopíte, tak máte vyhráno. Je to vlastně úplně stejný jako ve vztahu, kde poznáte toho člověka, až když se něco děje, a ne když spolu sedíte na ideální, na neideální restauraci. Takže asi tyhle 3 věci, Péťo. Já musím říct, že co se týče třeba těch úkolů a toho, co ty jsi zmiňovala, mě extrémně dobře funguje mít jeden klíčový úkol na den a pak spoustu takových sekundárních, ale v podstatě pro tu jako moji psychickou nebo pro tvůj náladu je opravdu klíčem pro jako kvalitně odvedený den udělat tu jednu věc. A pak můžou následovat i další a samozřejmě, když udělám spoustu dalších věcí, tak o to líp, ale jak ty říkáš, já občas se dokonce lidem některým stává, že to mají úplně vzhůru nohama. Že jenom proto, že vůbec nevědí, co chtějí dělat, tak mají pocit, že ten den nic neudělali, přestože třeba udělali desítky věcí, které s tou prací souvisejí a jenom proto, že třeba odbíhali z jednoho k druhému a nedokážou to v podstatě zachytit, co všechno udělali, tak mají špatný pocit z toho, že prostě ten den v podstatě kolikrát mají pocit, že neudělali vůbec nic. Tak, přátelé, jsme téměř v závěru, jsme úplně v závěru. Já vám všem moc děkuju, že jste tady s náma byli. Můžu dělat velkou rekapitulaci, ale myslím si, že pro ty, kteří opravdu si chcete vzít z webináře co nejvíc, tak to nejjednodušší, co můžete udělat, je pustit se ho třeba znovu. My s Bárou jsme vám chtěli předat pár informací, které vám pomůžou vymanit se z dogmat, který se na vás sypou, ať už z internetu nebo z vašeho okolí. To nejdůležitější je, abyste vy byli sami sebou, abyste, co se týče plánování a vizí a cílů, dokázali odlišit, co to je vize a co je to cíl,
Pro kvalitní vizi se určitě mrkněte na Bářin webinář Nástěnka vizí. A možná pak dáme tady pod to vysílání odkazy. Vesměs ty vysílání jsou na YouTube u Báry, ale to všechno sem dáme, to asi do toho nebudeme zabíhat. Udělejte si kvalitní nástěnku vizí, dejte si pár dnů a pozorujte, co potřebujete na to, abyste kvalitním a sobě příjemným způsobem byli schopni plnit svoje cíle. A co se týče chyb, tak to tady zaznělo v závěru. Skládejte věci ze střípků, buďte zaměřený na dílčí úspěchy. No a Báro, tobě dám na závěr slovo, to nejlepší nakonec. Tak OK, tak pozor na vodu v rybníku, kde není odtok a přítok, protože ta voda hnije. A to je komfortní zóna, do které my se velmi často uklidíme. A víte, je to absurdní, ale my většinou chceme, aby jsme jako žili v pohodě. Aby jsme prostě měli vztah v pohodě, aby jsme měli podnikání v pohodě, aby nám to tak nějak šlapalo. A ono ve chvíli, kdy je to v pohodě, tak my jako spíme. Jo? My se nikam nevyvíjíme. V takovou chvíli vy stagnujete. A my máme pocit, pseudopocit, že to tak bude na pořád a že to je všecko jako fajn a že to je krásný a spohodlníme. A proto si myslím, že úspěch těch největších biznismenů a těch lidí, kteří něco opravdu dokázali, byl o tom, že když spadnete do tady té zóny, jak já říkám, toho pseudoklidu, tak včas se probudit, včas se probrat, udělat z ní krok ven a začít něco opravdu dělat a někam směřovat, protože život je o změně a ta změna se děje každou vteřinu. A bylo by fajn jakoby to pochopit a nemyslet si nebo nespadnout do takového toho rigidního uvažování a do té pseudo představy, že vy, pokud teď jste tak, jak nějak jste jakoby spokojení, tak budete spokojení na pořád, protože to je omyl. Můžete být mnohem spokojenější, když proto budete něco dělat, a nebo se může naopak vyjevit něco, co se vám líbit nebude. Takže z komfortní zóny ven. Báro, moc díky. Moje taková nemotivační, ale zároveň v konečném úsledku velmi motivační myšlenka je, že v podnikání stres a náročný úkoly nikdy neskončí. Je to podstata toho podnikání. A o tom, jak těmhle věcem přistupovat, se dočtete jak v mojí knížce Pravidla podnikání do kapsy, kterou jsem vydal, tak potom, jak se srovnávat sám se sebou v Bářiní knížce Detoxikuj život. Hodně jsme žili knížkama jako na podzim, takže vy, co ještě nemáte, což si skoro myslím, že asi není nikdo, kdo sleduje tohle vysílání, ale každopádně vy, co je nemáte, tak mrkněte na naše weby. Báro, já ti moc děkuju, že jsi našla čas. Vám všem děkuju, že jste byli tady na vysílání. Doufám, že informace, které tady zazněly, vám pomůžou vystavět si ten nejlepší rok. No a budu se těšit brzy opět tady na Pravidla podnikání nebo na Detoxikuj život. Na viděnou. Mějte se krásně.